krásný den opět u našeho nepravidelného podcastu Pátá sklenka. Tentokrát už s Denisem, protože před nějakou dobou jsme točili s Josefem Zimovčákem a Martinem Šmírem v Chorvatsku, kde Denis nebyl. Já jsem přemýšlel, že si vezmu plíšáka, kterého tam místo něj vystavím, potom ho přes AI rozmluvíme a řekneme, že to je Denis, ale úplně to nevyšlo. Dneska je s náma naprosto úžasný, krásný, geniální, charismatický host. Playboy. Teď momentálně trošku přecestovaný se 3 jetlagama, ale jinak s úsměvem na rtech Jirka Sádek, který je český režisér, scénárista, producent, který se pohybuje hlavně nebo mezi psychologickými thrillery, true crime dokumenty a současnou televizní tvorbou. Mezi ní patří asi v poslední době nejsledovanější reality show Asia Express, což si myslím, že když jsem viděl některé videa ze zákulisí, tak to stojí za to. Ahoj a krásný den i tobě. Ahoj oběma, čau kucí. Ježišmarja, vy jste mě představili takovým, já se budu červenat, ale možná po druhý sklence téhle věci. A co, počkej, po páté? No, po pátý, no. No, dneska bychom měli zvládnout 5 sklenek a tak, jak tady pánové spočítali, vychází to každých 10 minut. Je tam krásné perlivé cappuccino, káva, espresso. Na zdraví, kucí. Nevím, co to bude, nevím, jak to bude vypadat po 5. sklence, ale každopádně si myslím, že to bude zajímavé. Ale musíte dostat názvu, no, tak let's go. Jako. Primárně je Jirka tvůj host, protože se spolu znáte. My jsme se tak omylem potkali vlastně u nás v baru, za což jsem velmi rád, protože díky tomu asi tady dneska sedíme a vytváříme něco, co buď dá smysl, anebo to bude naprosto geniální. Ještě lepší. No, známe. Se mi líbí, že jsi řekl, jako, že to má, buď to bude dávat smysl, nebo to bude geniální, jako, že není jako špatná... Dobře, není. S tebou určitě nebude. My jsme se potkali tak, že já jsem měl na sobě sako, vestičku, košili, kravatu a pod tím podkladové tričko. Jirka mě uviděl a řekl si a tak mě začal vyzlékat na párty. No, protože bys umřel, protože jsme byli v Ale jeskyni. vypadal jsem dobře. No, vypadal jsi skvěle, Děkuju. ale teklo z tebe tak, že bys měl infarkt za chvilku. Vy Jako. jste byli v jeskyni? No, my jsme byli na jeskyní party, prostě oba dva, taková jako luxusní party a Denis tam prostě tancoval a vypadal skvěle, vypadal dle etikety, vypadal jako gentleman a chcípnul by. Tam bylo takový vedro, takže prostě jsme se rozhodli, že ho svlíkneme, no. Ale jako svlíkli jsme ho jenom do košile, no, jako. No. Do trička. Do trička dokonce? Do trička, sorry. To ti muselo strašně štvát. Ale zase jako ti cítil bylo líp, jsem ne? se nahý. Ale bylo ti líp, ne? A tak. A od té doby to nějak pytlíkujem. No, jsme si nějak naladili na stejný vibe. Jo. Ještě abys věděl, Matýsek miluje anglicizmy, cizí výrazy a všechny tyhle záležitosti. Tak to si tady užiješ i se mnou teda. To je v pohodě. Já si Tobě myslím, to že mám odpustí, ale... první sklenku a mám asi o 15 stupňů tělesné teploty víc, protože se začínám už teď potit a vy dva mě dostanete do rozpaku za chvilku úplně. Ještě než se vrhneme na všechny sazeníčky, rajčát, texty, které tady má Denis připravené a podobně. My když jsme jeli sem, tak jsme se v krátkosti bavili o hromadě věcí samozřejmě, ale nakousli jsme Anetu. Je to věc, o které se samozřejmě jako nechci bavit, protože těch podcastů, témat bylo za tu dobu hodně. Jenom ty jsi říkal, že jsi to neviděl vlastně. Ne, já se neměl odvahu. A já, když jsme se měli, tak jsem říkal, že za mě je to něco úžasného. Nechalo to ve mně jako hromadu věcí. A myslím si, že to je věc, na kterou člověk, když se na to podívá, tak bude dlouho vzpomínat a hodně přemýšlet. S odstupem času, úplně jenom v krátkosti, jaký ty na to máš pohled, co to v tobě jako historicky v vozovkách zanechalo? Pro mě ten film je samozřejmě jako podstatný v rámci nějakého kariérního růstu a v rámci nějakého lidského růstu, ale vlastně takhle zpětně, když se na to podívám, tak pro mě to představuje velký odpich jako od temnoty směrem, když to řeknu, jako ke světlu, jo. A zní to jako duchovně, ale spíš v tom smyslu, že já jsem tam vlastně jako narazil tím filmem na to, že systém prostě jako nezměním a můžu do něj bušit, jak chci. A tohle vlastně jako celá ta Aneta, pro toho, kdo to neviděl, film o holce Anetě Rodový, jejíž smrt byla uzavřena policií jako sebevražda 13 bodnými ranami. A vlastně my jsme přezkoumávali to vyšetřování a vlastně, že se nedá změnit systém, že jsem tam narazil prostě jako na zdi, o kterých jsem si myslel, že nějakým způsobem prorazit jdou.
A tím pádem jsem se od té doby jako naladil mnohem víc na šíření vlastně pozitivní energie, protože mám pocit, že tou pozitivní energií změním víc, než babráním se jako v temnotách. No. A vlastně od té doby jako, prostě jsem aktivnější v tom, že připravuju celovečerní dášeňku, prostě jako animovanou, a že připravuju animáky, třeba film o tom, jak animovaný jako milej film o tom, jak se má dítě vyrovnat s tím, že se jeho rodiče rozvádějí. A že vlastně jakoby tou pozitivní energií mám pocit, že pomáhám teď víc, než tím, že bych někomu urval hlavu a nechal jí rozmáčknout hororu prostě. No. To si myslím, že jako celkově to muselo být poměrně náročné to dávat dohromady. Fakt jsem to sledoval, díval jsem se na několik podcastů, kde jste to jako rozebíral dopodrobna. Tak už jenom to mluvení o tom a to, co jste tam rozebírali, tak ve mně nechalo hromadu temna, když vidíš, jak ten systém ne, že nefunguje, ale je složitý a asi není úplně jednoduché do toho šťourat tak, aby to fungovalo dál dobře. A případně se jako něco vyřešilo, protože závěr toho, že je to sebevražda se 13 bodnými ranami, nedokážu si to úplně představit. Pojďme se ale překlopit úplně do něčeho pozitivního. Tak, pojďme na něco pozitivního. Takže ty a vaginální mapování. Kámo. Ty jsi říkal, že jsi na kurzu byl. Já jsem nebyl na kurzu. Ne, ty jsi amatér. Ano. Jak jsi k tomu přišel? Hele, ne, spíš jako dobře, my jsme totiž s Denisem probírali vlastně obecně, jakým způsobem být jako gentleman a pečovat. Vlastně já to budu držet jako na nějaký té etiketní úrovni, určitě. Protože vlastně o to celé jde. Jakože vlastně Denis se taky jako zabývá nějakým způsobem jak etiketou, tak jako podle mě jako intimním životem, prostě baví tě o tom jako mluvit, ať to tady nepráskneš, protože to není v rámci etikety a v rámci tvýho veřejného obrazu, tak já tě prásknu. A tak, to je potřeba. On se vždycky snaží roustit své hosty, ale sám to na sebe neřekne. Jo. Tak a... Já jsem milý, jemný hoch. To je blbost. Stydlivý. No, ale vlastně já v rámci jako nějaký péče o dámu jsem si prostě začal studovat jako ženskou anatomii. Nejenom tam dole, ale obecně, jako nervové zakončení prostě a tyhle ty věci, protože jsem si říkal, že vlastně jako chlapi, který si jdou pro to jedno a vlastně tak jsou vlastně hrozně sobecký. Ty už se červenáš? A tak jsou vlastně hrozně sobecký a že to vzdělání těch chlapů, co se týče žen, by mělo být větší, ať už na etiketní úrovni, na tělesní, fyziognomický, prostě jakýkoliv. No. Jasně, jde o ten vědomý kontakt, vlastně to vědomé bytí s tím druhým a v okamžiku, kdy prostě i ten intimní život máme rádi sex, užíváme si to, tak přesně jak říkáš, je prostě fajn vědět. Ty otázky, že už to dává jako smysl. Je fajn prostě přesně vědět a vnímat tu druhou bytost, jako jakým způsobem funguje, co má ráda, nemá ráda, navíc tam jsou, jak jsme se už bavili předtím, různé jako fyziologické jako rozdíly, že to prostě není jenom jako jeden typ a hotovo, ale někdo má i, že jo, máš penis jak banán, že jo, potom děkuju. Máš klasický dlouhý. Žilkatý, nežilkatý, to je taky jako hromada, že jo. Ty se normálně potíš. Já se asi jako mezi tím ještě převleču, no to možná bude lepší. Když jste se o tom začali bavit, nebo začal mluvit o té anatomii, já jsem si někdy a už teď se začnu potit hodně, před 7 lety dělal kurz tantrických masáží. No jasně, to je skvělý. A člověk v tu chvilku pochopí opravdu, jak to nervové zakončení a vůbec to lidské tělo, jestli mužské nebo ženské, dokáže reagovat jako na podnět. Je jedno, jestli je to krk, jestli je to ruka, jestli jsou to prsty, nohy. Opravdu těch rádoby reflexních bodů na tom těle je milion. A myslím si, že pokud člověk ovládá aspoň ten základ a je schopný tu partnerku, ženu, milenku, kamarádku, jako dotekem, pohlazením dostat do nějaké fáze, kdy je to příjemné, tak si myslím, že to je naprosto super. A můžeš i hlasem mimochodem, jakože tam to může být vlastně úplně bez kontaktu. Aby to bylo řečeno, že ale vlastně vůně, všechno, jako to jsou prostě věmy, které vnímáme. Ale zároveň jako ta etiketa se nějakým způsobem jako proměnila, jo? Protože vlastně jako jak vlastně prostě přichází jako rovnoprávnost, tak podívej se třeba na moment, který já jsem zaznamenal, když mi holky jako různí vyprávěly o svých randíčkách prostě z Tinderu a z těch věcí, tak najednou jako takový ten moment, kdy přijde číšník, jo, a zeptá se na tu jako jednoznačnou otázku.
Zvláštně, dohromady nebo zvlášť? Já bys na to odpověděl. Dohromady. Já bys na to odpověděl? Já v tento moment už mám dávno zaplacené, protože těsně předtím jdu na toaletu a mluvím se a mezi tím to zaplatím. Takže chceš mít na tou situaci kontrolu v tom případě? Ne, nezbytně. Já to beru jako první zdvořilostní záležitost, že jsem já byl iniciátorem té akce, to znamená, že i když vlastně může to být jako mít tu kontrolu nad situací, kterou jsem sám vytvořil a nechci toho druhého nechat jako v tom, a to je vlastně jedno, jestli teď se bavíme o rande nebo obchodní schůzce. Prostě když jsem iniciátorem, tak to má mít na starosti celé a on mi to může platit a já se velmi rád nechám pozvat, nebudu toho druhého urážet tím, že bych si myslel, že na to nemá mě pozvat, jo? Že tam vlastně nejde o to placení jako takové, ale o tu situaci, že já jsem iniciátorem, takže to mám na starosti. Já jsem si to třeba v sobě srovnal tak, že vlastně ale žijeme v konsentní době, což znamená, že vlastně jako mít nad tou situací kontrolu může být vlastně jako výraz jako agrese. A vlastně mám otázku, která je, dovolíš mi za tebe zaplatit? Nebo dovolíš mi tě pozvat? Já bych tady tohle schoval už do toho úvodu. To znamená, můžu tě pozvat na kafe, už v tom je inklinovaný ta otázka, já tě zvu. Takže když to odsouhlasíš, tak já tě automaticky zvu pozvat, že vytvoříš prostředí se vším. Já jsem třeba, když některý ty slečny mi říkali, že vlastně se cítějí být tlačený jako pozváním na večeři, že vlastně jako je to transakční a že pak něco jako dlužej. Jo? A že je to vlastně, že jako, aha, já jsem tady zaplatil večeři, já jsem tady zaplatil drinky a teď se od tebe očekává. Jo, a vlastně, což do jisté míry jako hromada chlapů to tak má, a že vlastně jako když se potom nenechají pozvat, tak to berou, nebo naopak, když to zaplatí a nic se nestane, tak ty chlapy najednou jim úplně jebne a prostě jako začnou být vlastně jako nátlakový s takovým tím, ale to je přece jako nefér, já jsem tě tady pozval, a já si myslím, že je to vlastně blbě. Zatímco když řekneš, dovolíš mi tě pozvat, tak v ten moment vlastně vidíš tu jiskru ve očích, protože ten chlap má pořád tu stejnou kontrolu, jako já tě pozvu, ale zároveň se ptá, jako je to jak upír, který se ptá na vstup do bytu. Je to blbý, jo, ale vlastně jako ten consent je pro mě... To je super úplně. Jo, ten consent je pro mě vlastně jako v tomhle tom strašně důležitý, jakože pokračujeme v komunikaci, dovolíš mi tě pozvat a v ten moment jako ta holka, jasně, za prvé, nemusí mít peníze, takže ti to dovolí. Ale za další chci s tebou trávit čas. A tohle je vlastně jako milý způsob, jak říct ano. Určitě. Souhlasím s tebou, rovnou vlastně k tomu dodám, že pokud je tam jiná myšlenka za tím pozváním, než ten čas tam strávený, což je ten princip toho gentlemanství, já vytvořím prostředí a ty v něm si, to je ta platba za to. Jo? To má být jako to, že tam vlastně fyzicky zůstane, je samo o sobě ten revanš toho, že já tě můžu pozvat. Jo? To znamená, že vlastně tohle má být to vyrovnání vah, ne nic následného. A tím pádem vlastně všichni tady ti borci, kteří si myslí, že za to něco je, tak už je to vlastně porušení toho základního principu té etikety. No, takže pokud nás teď poslouchají nějací pánové, tak to, že tam s váma ta žena bude sedět, je to, co vám musí stačit. Přesně tak, jako máš si užívat ten proces, ano. Ne jako, že vlastně se zatížíš jako očekáváním a výsledkem. Protože vlastně jako to je přece ta zábava, jako bejt tam a vůbec trávit s někým čas a vůbec jako povídat si a sdílet tu večeři a jako to, že a potom prostě, když si to sedne, tak hurá, když si to nesedne, tak pořád hurá, protože jsem si užil úžasnou večeři. A mně se třeba teď nedávno stalo, já co se týče tohohle z toho života, tak jsem poměrně jako otevřený a explicitní, tady se omlouvám, pokud je to někomu nepříjemný, ale třeba tobě, ale stalo se mi, že prostě slečna během večeře mi řekla, že půjdu s tebou domů, ale nebudeme spolu nic mít. A já jsem říkal, OK, pamatuji si svoje slova. A šli jsme prostě teda ne ke mně domů, protože já žiju na Airbnbčkách a hotelech, ale šli jsme na to Airbnbčko, ona si dala další 4 skleničky vína a začala se po mně zápat. A já říkám, kuš. Ach, nešťastnico. A teď otázka, jako jestli držet tu linku toho, co ona Samozřejmě. řekla. Samozřejmě. A nebo jestli jako říct dobrý, tak teď už to přešlo asi v něco, nebo jestli za to může ten alkohol. No-go. Pro mě je to absolutní no-go, protože vlastně ona si dala 4 skleničky vína a v ten moment je to nekonsentní. Já si nemůžu být jistý konsentem. Ona tam přišla pod nějakou podmínkou. To je souhlas, kdybys nevěděl. Kámo. Jo, že vlastně... To nebude divočina kucí. Tak jsme magicky střihli do druhé sklenky
A ty jsi se magicky převlíkl. Já jsem musel, protože mě natolik z vás steplo. No, hele, já to dokončím, jo, že vlastně a tady slečna po mně začala jako lézt a já jsem řekl kuš. A říká, jak jako kuš? A já říkám, vyšla si sem pod nějakou podmínkou, máš v sobě 4 skleničky, já si nemůžu být jistý, že to je koncentní a tím pádem ne. A prostě, takže jsme prostě kecali a nic se nestalo, protože a pak mi psala 2 dny později, že by se chtěla potkat znova. Což ale protože jsem dodržel hranice. Mm-hmm. A myslím si, že to dodržení hranic je v rámci nějaký moderní etikety prostě důležitý. No. Naprosto souhlasím. A víš co, ale přitom jako jasně, a zase jsem to vyprávěl nějaký dámě a ta mi říkala, no ale já říkám ne a pak chci. A já říkám, no a přesně proto ale vznikají matoucí situace a tak by to být nemělo. Mm-hmm. No. Když si budu chtít hrát, zapnu si PlayStation. Tak. Aha. No jako... No. Jako nemáš náladu na to hrát s ženama hry, o kterých jako neznáš pravidla ani jak to funguje. Vím si, že ty jdeš hrát jako bowling a najednou ti do toho začnou střílet šipky a nevím co všechno. To nedává smysl. Ještě v hlavě ženské nechceš být. Jako to vůbec. Ženu máš milovat, ne chápat. Kámo. Já jsem řekl, že se dneska nepodívám na tu stranu, ale podívám se. Ne, nic neříká, je to v pořádku. My tady máme případnou tematickou cenzorku, abychom tu naší mužnost tady trošku vyrovnali. No, ještě jeden cenzor, ale to ten nevím, jestli se počítá. Proč jsem vlastně narážel na ten hlas a tady tohle, tak ono to bylo, kromě toho, že ty jsi teda byl na tantře a že jsi to užíval, tak je to hezký, že vlastně ta fyziologie je různá, tak já jsem chtěl narážet na to, že ty jsi teď nedávno, nejdřív mluvil normálně na Instagramu, že nám se začal líbit tvůj líbezný hlas, tvá tonalita. A tak tě požádali, abys něco... Vlastně ne, ty jsi nejdřív namluvil samovolně, potom ti začali posílat nemravné návrhy, co máš číst, a potom jsi na ten popud ještě nahrál navigaci do auta. Matýsek už má staženou samozřejmě. A teďkom jde o to, že ten hlas prostě určuje i tu dynamiku celého toho procesu, protože i u té tantry máš tam nějaký vědomý dotek a můžeš mít i ten vědomý hlas, vlastně dostat i do polohypnotického stavu a jenom mi vlastně říkat, co a jak. Jsem měl to štěstí, že jsem se bavil s jedním Polohypnotický zněle hrozně manipulativně, ale ok. A on dělá zároveň svazování a dělá svazování tak, a bez lana. Úplně... Počkej. No. Jo, krutý se jako jak? Ano, no to je jenom právě ten styl té sugestce, že je to normálně sugestivní svazování bez lana, že ten člověk se cítí svázaný, ale přitom tam to lano reálně není, což mě přijde naprosto fascinující. A to je to, co dokážeš dělat s hlasem. Ty, než někam jdeš, tak 10 minut mrčíš, abys ten hlas položil dolů. Mm-hmm. Matěj dělá to stejné. Já svůj tenor dolů nedostanu. Já jsem v hajzlu, jo, v tady tomu. Ale pořád ho máte oba dva níž, jak já. Tak to ani náhodou, kamaráde. Ty seš níž než Denis. No, to teda rozhodně. No a na ten popud, já jsem si potom říkal, že teda tady budu mít nějaké jako příběh, které bychom mohli přečíst. A jde mi o to, že jde krásně potom, bude slyšet ten rozdíl mezi tím, když to čte někdo, kdo vlastně nemá trénovaný hlas a někdo, kdo se tomu fakt věnuje naplno. A najednou i ti lidi, muži doufám, začnou chápat, že záleží na tom, aby dbali na to, jak se chovají, co říkají a jak to říkají. Protože ten výsledek, když to přečtu já, tak to bude hihi. Když to přečteš ty, tak ti začnou posílat fotky, nemravné fotky. Já ti pošlu nemravnou fotku. A u mě to prodáš. Jako s rohlíkem, víš třeba. No jasně. Jenom odbočím, než se vrhneš na tady to, když mluvil o té tantře, nebo když jsme se nějak dostali k té tantře. Ty jsi mluvil o tantře, já jsem mluvil o vaginální mapování. Kuci, ty vole. Bože můj. Když jsem si dělal ten kurz, to jsme úplně zabrousili někam, kam jsme jako nechtěli. Když jsem si dělal ten kurz těch tantrických masáží, tak paní lektorka, která má to studio, tak je taková větší, korpulentní, asi 140-kilová dáma. Mm-hmm. A ty základní pohyby se člověk učil jako na ní. Při té závěrečné zkoušce nás tam bylo asi 7 a ona říká, vy, Matěj, dostanete moji dceru. Ty, tak v tu chvilku jsem se bál, protože si v kraťasech, v bílém tričku a dotýkáš se opravdu mimo genitálí samozřejmě, toho těla, včetně jakoby poprsí dolů, ale opravdu genitálie jsou jako v tomhle případě úplně mimo, protože ten stav jde navázat i mimo kontaktu, není, no. Mimo kontaktu toho pohlavního orgánu.
A tak si říkám, dobrý, přijde něco, jakože tak. A ona přišla asi 50-kilová hubená blondýna. A teď přesně přemýšlíš, jak tu hlavu si musíš posadit a víš, že nejde o koitus, ale jde přesně o tu masáž a jde o navázání toho, co ten člověk v tu chvilku jakoby vyžaduje, nebo proč on si tu tantrickou masáž vyhledal. A musíš se energií soustředit na toho člověka. Přesně tak. A to je vlastně jakoby ta péče. No. A za mě to bylo úžasné úplně. To muselo být zajímavý. Jako, obecně jako mít jakoby tu empatii a vlastně se navázat a vědět, že tohle teď, jako vlastně ten instinkt to je jako svatý moment. No. Pochopil jsem v tu chvilku, že opravdu to lidské tělo je jedno, jestli mužské nebo ženské, protože je hromada mužů, co dělají i tantrické masáže pro muže i pro ženy a podobně. A jak se... Co to bylo za... Je to dobrý, no. Cappuccino je super, nebo americano. Tak opravdu v tu chvilku pochopíš, jak se, i když máš doma partnerku, jak se jí dokážeš dotýkat, tak aby to bylo všechno jako geniální. Potom ona se to naučí, od tebe najde si přesně ty místa, které jsou a potom bude ošahávat i na ženy. Pak ti s ní uteče a ty budeš doma ale nakonec je to vlastně o tom vytvořit safe space. Je to vlastně o tom vytvořit safe space v tom intimním životě, aby vlastně aby se dáma cítila prostě v bezpečí. A to je pro mě jako nejdůležitější. Aby se nebála si hrát s tím, že se nestane nic špatného. Což ten bezpečný prostor potom vyvolává i tu věc, která se dost často neděje, a to, že se bojí říct, co se líbí nebo nelíbí. Safe space. Jo, že vlastně vůči tomu řekneš, přitlač, uber, tady se mě dotýky, tady to teďkom není jako příjemné. Ale to je jako taky podstatné, jakože v rámci tady tohoto, jo, protože máš něco naučeného, nějaká automatika, řekneš si pohladím, poškrapkám a teďkom a najednou je tam prostě lítečko, které předtím nebylo. Aha, změna, jo, jakože ale potřeba komunikovat s tím druhým, že to není jednostranná záležitost, ale vlastně obousměrná komunikace, že vnímáš, jak ten druhý dýchá, jak se změní vlastně ta tepovka a v ten moment říkáš, aha, teď byl dvojitý nádech a polknutí na sucho, tady se chystá něco víc, než jsem myslel. To je ještě brzo, zatím se, jakože musíš toho druhého fakt jako poslouchat, aby tam byl ten... pravdu. Tohle je vlastně jako o tom prostě číst nějaký mikroexprese a být vůči tomu empatický a já vidím, jak tady pozoruješ naší ženskou cenzorku a vlastně vytvořit fakt jako to bezpečné místo, no. To je důležitý. No tak k tomu hlasu, já to možná jenom tak jako shrnu krátce, protože já jsem prostě dostával nějaký texty, ať něco přečtu a rozhodl jsem se načíst pana Darcyho z Pýchy a předsudku. A tak jsem ho přečet na Instagramu, jeho vyznání lásky, takovou parafrázi, nebylo to úplně přesný. A najednou nejčastější komentář byl, od vás bych chtěla namluvit navigaci. A já jsem si říkal, že to je bizar. Ale vlastně jako vykročil jsem s tím jako mimo svoji komfortní zónu, protože já jsem byl vždycky za kamerou, za reží, vlastně režíru, nikdy jsem to nedělal. Že bych šel před mikrofon a vlastně se jako nějakým způsobem exiboval. A říkal jsem si, OK, hele, mám tady prostě podporu, kromě svých přátel a části rodiny, která si říkala, že proč to jako dělám. Ale paradoxní je, že vlastně čím vzdálenější těm lidi jsou, tak tím větší podpora je. A já jsem si říkal, OK, tak pojďme, budeme kašpárci na dvoře královským, ty si potom můžou dělat, co chtějí. A tak jsem teda načetl lehtivou GPSku a strhla se vlastně jako jakási mnou nepochopitelná lavina. Dostalo to asi 10 000 lajků, 1000 komentářů, má to dosah asi 200 000 zobrazení, skoro jako 0% přeskočení. Což je neskutečné. Prostě je to neuvěřitelný a mě to jako, ani ne ten ego boost, ale vlastně co mi lidi píšou, jak je to jako vyklidnilo a tak. Já vlastně nemám ani tendenci tak jako třeba pokračovat jako jenom jako v lehtivých věcech, ale jako hromada dámy napsal, já bych od vás strašně chtěla meditaci na usínání. Což s položením toho hlasu je úplně super. Někdo mi napsal, já bych od vás chtěla pohádky pro děti, což v kontrastu s tou GPSkou teda je jako... nesmím to dát na stejný kanál, aby se to dítě omylem někam nepřeplo, ale taky o tom přemýšlím, prostě namluvit pohádky verichovským způsobem. Ale to by bylo jo, jako prostě s tou starou intonací, jakoby. A tyhle ty věci jsou prostě lákavý a mě to baví, já to dělám pro sebe. Což je nejdůležitější, protože kdybyste jako s tím, že si většinou na té druhé straně,
tak víš, jak to funguje, co s tím člověkem máš dělat, jak si ho posadit a podobně. Ale jako klobouk dolů, že si k tomu sednul a já když jsem to poslouchal, tak jsem z toho byl velmi překvapený a v tu chvilku říkám, jako tohle poslouchat v autě, co se týče té navigace, jedeš někam 700 km, tak ten volant držíš a usmíváš se jak debil celou cestu. Říkáš si, a to jsem chlap. Akorát jediný co, tak jako já mám pocit, že tím musím strašně urážet svoje jako herecký kolegy, protože to jsou ty reálně talentovaní lidi. Já si hraju na to, že něco dělám, jo, prostě, ale oni jsou jako ty reální talenti, kteří to studují celý život. Já jsem si jenom sedl a dělám si srandu, což je jako, já se všem svým hereckým kolegům omlouvám. Oni to pochopí. Snad jo. Sam ale řekl, že si ten šešek na tom dvoře a tím pádem jako správný trickster si můžeš dělat cokoliv. Přesně tak. Protože to můžeš spálit a na tom vyroste něco nového. Uh-huh. A pokud ty, jako teda neprofesionál, tady tohle dokážeš udělat, tak oni by měli začít na sobě makat. Budu pokorný. Ty buď pokorný, já nemusím, moji kolegové to nejsou a předpokládám, že se do žádného filmu nikdy nedostanu, takže tím bych to tak jako... No tak chceš jít tady na to tvoje? To záleží. Ne, já se tomu budu vyhýbat, co nejdýl to půjde. Prosím mě, pojďme jenom fakt... A ty jsi profesionální speaker? Ano, moderátor. Ale ovšem, když jsem viděl tohle, když mi to Denis poslal, tak si říkám, ejhle, já jsem si vzpomněl na Zdenu Fleglovou z Českého rozhlasu, když na mě Zdenička stála, učila mě mluvit a trápila mě dlouhou dobu. A pak jsem viděl tady ten nesmysl, který Denis přinesl, jakože šelmička a podobně. Nevím, jestli jsi to četl, nebo jestli to vidíš až teďkom. Koukal jsem se na část, no. Jo, tak mně je z toho trošku smutno, ale ještě než se na to vrhneme, protože ty se... To by mě taky zajímalo, proč je ti smutno. Já jsem to Denisovi říkal, protože jsem nahrával... Ale víš, že důstojná diskuze skončila po první minutě tohoto podcastu. Skončil. Nahrával jsem erotickou povídku. Já jsem a ta byla vulgární, kamaráde. Denisovi říkal strašné. Právě tu povídku, kterou jsem nahrával a za sklem seděla paní režisérka, která mohla mít takových 140-150 kg. A dala mi ten text a říká, tohle bychom potřebovali namluvit. A teď vidíš, kde... Já teď nemůžu, protože to bude na YouTube, který by nám to stejně jako bloknul, ale dráždí moji vulvičku a další věci, ale jako fakt tvrdým, nechutným způsobem. A ty tam na druhé straně máš tu paní, která tím mírně přetéká, vidíš jí a představuješ si, jaký přesně tohle děláš. Tomáš, ale ty kámo, ty musíš jako schodit úplně sebeúctu. Tu jsem schodil v tu chvilku. To byla první a poslední věc, co jsem kdy udělal v tomhle stylu. A teď jsem se z toho normálně spotil. Hele, jako moje jako jedna z prvních režijních zkušeností byla s Radkou Stupkovou, která teda teď neuvěřitelně schodila, ale jako vzpomínám si, že v té době jako byla taková dáma a dělal jsem nějaký mexický seriál, režii dabingu a chyběla tam jedna scéna nahraná. Jo? A teď já jsem na to neměl herečku a ona šla po chodbě a zvukař říká, tak pojď Radko, že jo. A teď ta scéna byla o tom, že velká korpulentní dáma řádí na nějakém Mexičanovi, který je připoutaný k posteli, hrozně si to užívá, pak si vezme láhev čokolády, celá se poleje, dělá u toho blá, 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 a pak začne chytat záchvat, dostane infarkt, umře a toho Mexičana podělá. A umře na něm prostě. A teď tahle scéna tam najednou zvukově chyběla a já jsem to neměl obsazený a zvukař udělal, pojď Radko. A ona vešla a já jsem ji viděl poprvé v životě. A ona přišla, udělala celou tuhle scénu, nadabovala ji, vylezla z toho studia a jenom, tak teď už si asi můžeme začít tykat, že? A já jenom, a mě bylo 24, režisér, že jo, a já tam byl úplně rudej, ano. To teda klobouk dolů, protože... A ještě řekla, taky umím výborně miminko. A udělala zvuk brečícího miminka. A já jenom. A v tu chvilku jako ten kontrast tím, co namlouvala. A bylo to úplně geniální moment, na který budu vzpomínat jako navždy. Jako schoď sebeúctu, nemá to cenu. To je v pohodě. Ale jenom než se na to vrhneme, protože si myslím, že tímhle to tak postupně potom ukončíme. Fakt? Já mám pocit, že před sebou máme ještě 3 skleničky. Ne? No, asi tak. My, co nepijeme klasický amerikáno, toho máme dost, to jde vidět i na tom, jak se potím a utírám se. Tak pojď.
Já? No ty se o tady tom chtěl bavit, já nevím, co tam máš připravené. Ne, tak to jako... bylo v návaznosti na tu sexy GPS. Ano, to bylo v návaznosti na tu sexy GPSku. Tohle jsou nějakým způsobem ty příběhy, o kterých jsme se bavili a já jsem právě chtěl, aby tam šel slyšet ten rozdíl mezi hlasem, který je netrénovaný, jsem posazený relativně vysoko, mluvím rychle, nesoustředím se na to, co říkám, respektive jak to říkám. Matěj, profesionální moderátor, dělá tady v rádiu, pouští různé, jo? Jakože má ten hlas už nějakým způsobem trénovaný. A potom ty, profík na ženské svádění. Nejsem profík na ženský svádění. Kamaráde. Jsi expert na ženské svádění. Děkuju. Tak. Pánové, já se potím čím dál víc, pojďme někam dál. Jako nemyslím pitím, ty seď. ty se vůbec nehyb tam vzadu. Ty jsi četl ty povídky? Četl. Která se ti líbí nejvíc? Ani jedna. Ať si vybereš nějakou, kterou chceš. Ale já ti tam vrazím tadyhleta. Dobře. Já mám vybráno. Tak kdo chce první? Jako... No já si myslím, že by to, když totiž budeš číst první ty, tak můj už není důvod číst. Okay. Jo, takhle bude jasné, že když budu číst já, tak nás musí poslouchat, nebo to přeskočí na tebe. A nebo chceš, můžeme přečíst jako vždycky jeden odstavec a potom druhý. Jo, takhle, že bychom to měli. Tak? Jak chceš? Ať moc nelistuješ u toho nekrásně. Jo, pardon. Mates, jak to chceš ty? Tak jeden odstavec. Měla to být klidná procházka po hřbitově. Já mám rád. Já mám tady tom mlčky, to začne. Jo, to je hned ta první. Hele, já tady mám první. Měla to být klidná procházka po hřbitově při zapadajícím slunci. Tak jo, tak já si tu větu dám taky, tak? Ty vole, to je fečka. To psal. Měla to být klidná procházka po hřbitově při zapadajícím slunci. Měla to být klidná procházka po hřbitově při zapadajícím slunci. Počasí má však jiné plány s dnešním večerem. Mračna zakryly slunce a ze dne se stala náhle noc. Mírný vánek přišel v silný vichr, který štípe do tváří. Bych se jako co nejblíž nahnul k tomu mikrofonu, ale já to asi nechám takhle. Pojď se nahnul. A čím mám začít? Pokračuj klidně. Já mám pokračovat. No, jasně. Vypadnou prsa, ty vole. Bouřka střílí kapky deště do náhrobních kamenů. Od nich se odráží a vše je mokré. Dívám se na její promočené šaty. A to, jak obepínají tělo víc, než bylo plánováno. OK, já bych tě třeba zrežíroval tady, jo. No, je to úplně jasný už. Protože vlastně jako když si uděláš mezeru dech, od nich se odráží a vše je mokré. A když tam uděláš tu pauzičku, vlastně esíčko, tak jsi jako dramatičtější. Tak jo. I přes okolnosti je to krásný pohled. Nedbám deště a sundavám si sako. Nemůžu ji nechat tam stát celou vlhkou a nic nedělat. Není potřeba, dívej, reaguje na mé gesto. Hluboce se předklání, aby si něco upravila na lodičkách a má hlava se automaticky naklání. Není půvabnějšího pohledu, než na ženu. Třeba, že v předklonu. Jemu to dej, já jsem z toho úplně, jak jsem dlouho nic jako nečetl, neříkal, krom reklam za poslední třeba 4 měsíce. Tak pojď. Neuvěřitelné. Vyndává nožky a zůstává na boso. Vždyť tohle je boží. Směje se dokola a roztančí se mezi kapkami deště. Takhle si představuji čistou radost z žití. Sní. Průtrž přestává a vysvituší sluneční paprsky barví na obzoru duhu. Scenérie je přímo kouzelná, až prapodivně romantická. Já asi nechci už. Dočteme to. Pojď. Máme to dočíst. Tak bude to celé aspoň. Smím nabídnout rámě? Zeptám se s jistým absurdním vtipem. Samozřejmě. Odpovídá mi rázně. Jakoby bylo jasné, že počasí nemůže ohrozit její dětinskou radost. To je další, to je strašná, kámo. Nádherně voníš hřbitovem. Co to je? Dobře, tak já to... Sorry, ty nádherně voníš hřbitovem. Ta věta je teda strašná, ale dobře, já si ji pokusím říct seriózně.
Protože jako, hele, to je teda opravdu jako over the edge, ale tak fajn. Nádherně voníš hřbitovem. Podotknu a přes ramena jí konečně dávám sako. Děkuju. Špitne laškovně. A nevezmeš mě rovnou ty vole, to neřeknu. A nevezmeš mě rovnou do náruče? Nemám boty. Vidíš? Hezký. No tak to by bylo, kucí. Prosím tě, zlehka si ji přitáhnu, nakloním. No počkej, ale tahle je docela fajn. Tak chceme jako pokračovat? Ne. Ale tohle je hezká. Tady ta mlčky, to je úplně první vlastně, kterou jsem napsal. Není to znak, no jo? Je? Jo? Ano. Fakt? Ano. Aha. Já jsem to tam psal pod hashtagem Jaro a vlastně bylo to pro muže, aby identifikovali, protože tam je docela dost věcí, co se týče etikety. Nebo chceš pozadu, my už si naliváme další drink. Do prdele. Já když jsem si to četl, jako obžerství je smrt, šelmičko. Kde jsi tam vzal tu šelmičku? Přezdívka pro... Musíš mít vždycky někoho, ke komu píšeš. Ale nevím, čí je čí. To nevadí, si to rádi. Musíš mít vždycky k někomu píšeš, jo? To znamená, že já jsem si identifikoval nějakou personu, což byla šelmička a tím pádem vlastně celý ten text, i když je takovýhle na hraně, tak já jsem ho dokázal jako psát pro tady tuhle jako personu. A kdyby tam bylo Petro, tak by to tak nevyznělo. Ta šelmička je taková přezdívka, že si umím představit, že docela dost žen se chce cítit jak šelmička, neskrotná, půvabná, všechno možná. Vlastně pro tady tento typ persony jsem to udělal. Nebudu ti nic namítat. Jakože, sorry, No. s pocitem... Kolik máš kousanců? Nech toho. Vláda poškrábané, že? Nech toho. Jako s pocitem oprávněné nadřazenosti bere do ruky zlatý příbor a usedá na svůj trůn uprostřed masivního stolu. Pečlivě krájí svůj krvavý flák masa. Šťáva jí stéká od úst. Ježišmarja, hele dobře, tak tuhle ne. To je za hranou. To si myslím, že je za hranou etikety a gentlemanství. To je steak? Proto To je steak. To je steak? To je přesně to, když jsem to četl. Já říkám, co toto prase napsalo. A teď se dívám a opravdu, ano, teprve tam končí cesta kapky, když se vsaje do bílého... Tak to nečti. Ne, dobře, tak steak ti nechám. No, jako jinak tě zabanujou ještě. A jako víš co, tohle nemá být manosféra, jako, tak to nečti. Ale to je kolem nás řádí středověká hostina. Nech toho. Ale celou tu mlčky se na ní dívám, to bys mohl dát celou ty. Celou já? No. OK. Tak jo, let's go. Mlčky se na ně dívám. Beru ji za ruku. Palec držím tak akorát přes její křehké prsty a zbytek mám položený v dlani. Neklade odpor. Chce se nechat vést. Jiskra v oku, jenž zapaluje vnitřní oheň v duši. Ovládnout se je nelehké. Na mžik jsem se neudržel a pozoruju. Od kotníků až po líčka. Dělá to samé. Nevadí, že mě viděla beze zbroje nespočetkrát. Já ji také. Přesto krásné šaty podtrhnou linku tajemna. Takový dárek si chci rozbalovat každý den. Dopřávám jí to stejné. Oblek, který zvýrazňuje, co má v lichotivé barvě. Košile s rozhalenkou a decentní kořeněnou voňavkou. Oba upravení pro sebe i toho druhého. Nádech, výdech. Děkuji. Odvětí s úsměvem, přičemž vklouzne do kabátu, který ji držím. Můžeme. A se trvá, abych měl prostor otevřít dveře. Žádná zbytečná slova. Jenom jednoduché, si nádherná. Cute, to je miloučký. Že jo? To je miloučký. Vidíš to? A tady steak krvavý se mu nelíbí, který tekl po bradě, po těle, po zbroji. Já to chápu. Já jsem z toho byl... No tak teda to Amerikáno slušně najíždí. Jo, já nevím, kdo to míchá, ale míchá to velmi dobře. Mm-hmm. Na to, že je to třetí Amerikáno. Tak si myslím, že... Jako ta tepovka leze slušně nahoru. To je jak takový to Hot Wings podcast, jak tam žerou ty různý omáčky. Ano. Jo. Tak, tak co dál, kucí? No, co dál? Buď se můžeme vrátit k té fyziologii, protože jsme se o tom přece bavili a myslím, že ta
celá naše debata se teď posunula k hlasu, ale když se vrátím zase k té tantře a k tomu, tak, že by vlastně bylo dobré, a ty jsi to potom načítal někde jinde, jako vysvětlit, nebo minimálně těm mužům, protože to téma je tabuizované, co si budeme, jo? Veřejně se o tom nemluví, ve škole se o tom nemluví, a občas to jde vidět z nějakého porna nebo takové, ale jako pokud má být porno nástrojem edukace lidí a dětí, tak je to jako sakra špatně. Jo, a tím pádem jako vědět, že fakt to tělo je různé, že se na to dá reagovat různě a ty ses o to zajímal a tím pádem jako kde jsi nacházel nějakou literaturu nevulgárního charakteru, jo, jakože nepředpokládám, jako, že by ses díval jenom na různé typy porna, z toho si identifikoval všechno, co chceš. Ale my nesmíme mlátit do stolu totiž, protože vlastně jako ten mikrofon je uprostřed, takže my si musíme dávat bacha na ruce. Já jsem to hladil. To dál, jsem nechtěl dělat. Dál, kucí. Tím pádem. Jak se na to připraví? Vím, že ty jsi chtěl vlastně připravit nějakou aplikaci pro borce, jak mají komunikovat se ženou, kdy po ní hodit čokoládu, kdy pozvat na večeři, kdy uklidit, kdy nechat uklízet. Jako celá tady tohle. Já ti řeknu celou tu genezi. Já vlastně jako jsem vychovaný 2 ženskýma, mojí mámou a mojí ségrou. A vlastně musel jsem najít nějakou tu hranici, kde jako končí nice guy a kde začíná jako mužství. Protože nice guys jsou vlastně paradoxně jako velký problém, protože jsou toxický. Takže vlastně, abych vytvářel bezpečí, abych vytvářel safe space, abych byl galantní, ale zároveň měl do jistý míry kontrolu a já neříkám, že jsem měl dokonalý vztahy. Vůbec ne, proboha, já jsem rozvedený, jako teď jsem se rozešel jako s přítelkyní a teda, jako ty moje vztahy nebyly ideální. Ale všechno to vlastně vedlo k tomu, abych se víc zapřemýšlel nad tím, jak vlastně k těmhle věcem jako přistupovat. A co u nás rozhodně nebylo tabuizovaný téma, u nás doma se ségrou a mámou, bylo téma menstruace. Protože prostě jsem žil s 2 ženskýma, jsem naučený, že když koukáme na filmy, tak hodnotím chlapy, protože moje ségra a moje máma vždycky říkali, ježiš, ten je pěkný, že? A takže já jsem vlastně naučený na úplně jiný jako vzorce chování v tomhletom. A v něčem do jistý míry jako feminní, ale zároveň, že jsem si našel už nějakou pozici v rámci vlastní intimity, v rámci vlastního mužství, v rámci vlastní sexuality, která ale musí držet nějaký moderní pravidla. Já třeba obdivuji, já nevím, jestli znáte moderní sebeobranu. Jo, to je prostě jako boží věc a jestli budete mít příležitost, tak si je sem vemte, protože si myslím, že je to jako skvělý téma. A vlastně ve vztahu jsem si nejdřív jako v kalendáři, a teď to bude znít jako hrozně freaky, ale vlastně bylo to s koncentem, jsem si označil, kdy má slečna menstruaci v kalendáři. A pak najednou jsem zjistil, je dobrý, když jí v ten moment dám čokoládu a víno, protože to má ráda v ten moment. A takže jsem prostě jako si tam napsal v ten moment tohle. A pak najednou jsem zjistil, tady nechce být společenská. A tady chce být společenská. A tady chce někam vyrazit beze mě, protože potřebuje validaci. A tady mě chce pobodat. Přesně tak. A já na to nesmím reagovat. Jo, ale vlastně, a najednou jsem se začal vzdělávat jako vlastně v cyklu menstruačním, v tom smyslu, že to není jenom o té menstruaci, ale že to jsou tam prostě nějaké fáze cyklu, kdy je to víc přemýšlivý, kdy je to víc introspektivní, kdy převažuje progesteron, estrogen, kdy u některých žen převažuje testosteron, kdy je nutný doplnit oxytocin různými způsoby. Jo, že vlastně prostě je na to návod a kdy jako na tu ženu bejt sexuálnější, kdy bejt naopak jít se projít do lesa, kdy vlastně jde o to se jako napojit a chápat a ne jako automaticky reagovat, protože prostě se ty identity během toho měsíce nějakým způsobem střídají, ale který jsou jako na chemický úrovni. Takže a ten kalendář vlastně jako fungoval a slečna to jako měla s koncentem vlastně, že tohle jako vedeme a naopak to bylo jako, že vlastně jsem dostal nějakou reakci a najednou jsem říkal, co se děje? Podíval jsem se do kalendáře a místo toho, abych jako playbook, místo toho, já tomu neříkám jako playbook, ale spíš jako jak být vůči té situaci citlivější. A vlastně místo toho, abych teda jako kontrareagoval, prostě štěk, hav, tak prostě v ten moment si řeknu, tady máš horký čaj. Přemýšlíš nad tím úplně jinak. A přemýšlíš nad tím úplně jinak, protože vlastně má jiný chemický nastavení. My máme ten cyklus denní, ráno boner a tím to končí, náš hormonální cyklus. Takže vlastně, ale tady se prostě jako reálně proměňuje identita a je to strašně chemicky náročný.
Takže vlastně my jsme se s kamarádama pustili jako do toho, že vytváříme aplikaci, která je pro chlapy, s koncentem té dámy. Nemá to být manipulativní aplikace, má to být citlivější vůči ženám. Mm-hmm. A hlavně, aby se jako chlapi vzdělávali v tom, co se v ženský děje. Na hormonální úrovni, co jim můžou nabídnout a tedy. Protože a vlastně tato apka jako makáme na ní a je to skvělý. Ale zároveň je tady někdo o tom rád mluví, někdo o tom nerad mluví a už jenom ta diskuze mezi těma skupinama si myslím, že je z hlediska toho tématu strašně důležitá. Kdy to spustíš? Já myslím, že třeba do 2-3 měsíců. No. Super. To si myslím, že je podnět na to, aby jsme to potom vzali do větší hloubky, rozebrali to. Doslova. No. Dokážeš si představit, že tady to stvoření řekne, že z Hodonína, tím, že jsi tam byl u nás, z Hodonína do Prahy je to... Pardon. Je to do kopce? Je to do kopce. Já nemůžu uvěřit, že vlastně, že makáš v baru, jako. Proč? Ne, jako, že tohle nedáš, jako. To je těma bublinkama. Je to vyřel. Já moc alkoholu nepiju. A tak my máme... A z Denise vypadlo to, že z Hodonína do Prahy je to do kopce a z Prahy do Hodonína je to z kopce. Ale to bylo virální, tady tohle potom věděli všichni. Přitom, jo, jako i na TikToku, přitom jedeš přes Vysočinu, kde to jako není z kopce. Kucí. Hele, tak pokud se to chytlo. Tak ale v průměru musíš jet přece z kopce, když máš tady město a tady město. Víš, že nemám řidičák. Počkej, Denis říkal, že máš? Já neumím řídit, já jsem se to nikdy nenaučil. Nemá, kdybych ti to říkal. Jako, víš, jaká je moje oblíbená značka auta? 4 kola. Tak počkej, to bylo vlastně to video teďkom, jak ty jsi cestoval, no. Kde jsi byl bez auta a bylo by potřeba to auto. No, já jsem byl na Kostarice a jel jsem tam s tím, že vím, že potřebuju auto, ale říkal jsem si, nějak se to udělá. A potkal jsem tam Čecha, respektive Češku, kterou nemůžu jmenovat, protože to je veřejná osobnost. Celebrita. A já jsem říkal, hele, já mám plán, nemám auto, ty máš auto, nemáš plán, takže jako... Což je dobrý, to je dobrá kombinace. No a pak jsme prostě jako 5 dní... synergii. A bylo to skvělý, protože jsme prostě jako 5 dní jako kecali a probírali jsme biznis, probírali jsme jako nějaký filozofie a tak bylo to opravdu jako hrozně dobrý. No a poslední den akorát už ona vlastně jako ta terasa se nám jako rozcházela a mě se přesunul let do Čech a potřeboval jsem chytit přestup, tak jsem stopoval, no. A byla to strašná sranda. Jak to šlo s tím stopem? Já jsem sledoval tvůj Instagram, kde ty videa byly a bylo i super, že toho člověka vždycky, který tě vezl, samozřejmě ty jsi už asi v tu chvilku, když to na tom Instagramu bylo, tak si myslím, že jsi věděl, jestli to stihneš nebo nestihneš na to letiště. Bylo to těsný. Ale já jsem si říkal, viděl jsem ten čas toho, co tam máš a dával jsi tam, kolik ti zbývá zhruba. Já říkám, to je jako tak napínavý příběh a přitom je to jako Instagram a toho, co ty jsi tam dával, jak cestuješ. A za mě bylo super, že ty lidi, kteří tě převáželi, vezli, že jsi tam označil, že fakt jako by na tom Instagramu byli, ke každému si vlastně řekl, kdo to je, co na té Kostarice dělá, což bylo úplně super, protože já automaticky, když jsem viděl to video, což asi udělá i spousta lidí, že si vezme potom ten příběh a klikne na toho člověka a dívá se na ten jeho profil. Hele, skvělý bylo, že vlastně jako já jsem tam dal ten Instagram, vlastně, jak se tam jako zadává a kliká se sledovat. To je, ale já jsem to musel udělat v ten moment, kdy vlastně jsem jim předal mobil a oni zadávali svoje jméno a já už jsem dal nahrávat v obrazovku toho mobilu. Takže to je opravdu moment, kdy oni tam zadávají a dávají to vlastně jako na ten Instagram a já jsem dal jenom sledovat. Takže, hele, bylo to hrozně fajn, ty lidi byli, jako mně se tam stopovalo strašně dobře a ty lidi byli hrozně sympatický. Bylo to, já jsem za tu zkušenost fakt mega rád. No. A teďkon mi jedna, já nechci říct faninka, ale prostě jedna followerka mi napsala, že vlastně to video jí přineslo a já jí za to strašně děkuju, protože mě to dalo úžasnou motivaci. Hele, taky prázdnej. Tak mě to dalo hroznou motivaci v tom jako pokračovat, protože ona mi napsala, že to není ani tak o tom stopování, ale jak klidnej jsem během toho byl a jak to vypadalo, že ty lidi znám 10 let a že ona měla ten den jako špatnou náladu a že jí to z toho úplně jako vysvobodilo, že vlastně jako v této stresové situaci jsem byl klidnej a že vlastně jí to přineslo ten vnitřní klid taky. A v ten moment já jsem si říkal, tyjo,
Což je super. Tohle jako má smysl, nehledě na čísla, nehledě na to, jestli mě někdo někde pozná a tedy, tak, no mě to slušně nabíhá, tam vidím další nalejvání Amerikána, že najednou mi to začalo jako dávat smysl, protože pokud to má benefit pro ty ostatní lidi, já v tom nechci jako pokračovat programově, jo, že bych řekl prostě budu lidem přinášet klid, ale že dělat, co mě baví a být k sobě pravdivej, je vlastně něco, na co se ty lidi můžou navázat. Pokud je to vřelý a otevřený a opravdový. Je fakt, že když to člověk viděl, to storíčko, kdy ty s absolutním klidem tam stojíš a říkáš, jakože jsem na místě, změnili mi let z jiného města, nebo jestli jsi to přehodil, musím se tam dostat a vlastně jako pojedu stopem, uvidíme, jestli to stihnu. A teď z tvojí pozice, ty jsi jako úplně v pohodě. A pro mě, jako pro toho člověka, který to sledoval, tak bylo, ty vole, jako stihl to? Jako dostal se tam? Teď se díváš na to video, kdo tě veze, v čem tě veze. Za mě to bylo neskutečně jako přínosné. A to, že ty jsi tam byl v naprostém klidu, jako úplně, jdu si to užít, to bylo úplně to nejlepší. Ten přístup k životu je tam naprosto nádherný, kdy prostě víš, že máš nějaký plán, ale plán je dostat se do Evropy. Jo, a teď byla trasa A, ta se zmínila, no tak přesunul, ale pořád jako ten cíl je jasný. Ten plán je dostat se do Evropy a díky tomu se jako mohl krásně fungovat. Já znám spoustu lidí, kteří by už při té první části skolabovali a vlastně nevěděli by, co mají dělat. A už máš stres a přemýšlíš a ježíš, ten jako kortizol ti vystřelí a všechno. A co se ti může stát horšího? Co se ti může stát nejhoršího? To že je zůstaneš přesně... o týden díl na Kostarice? To je strašné. Ne, za mě je to super. Mně jde jenom o ten přístup, že je to právě super, že si myslím, že dost lidí by mohlo zkusit přemýšlet obdobným způsobem. Děkuji, mami. Já vlastně tím pít, že? A že by to mohlo být jako užitečné. No. Já teď reaguju na něco jiného. Nejde to vidět na kamerách, pardon, ale tady v levém rohu nebo po levé straně se z ničeho nic jako ukazuje takový jeden prst. Já ho nemůžu ukázat, ale on se ukazuje jako ten prostřední. Nevím teda proč, co se tam děje, ale to asi víte vy dva. Absolutně nemám žádné ponětí. Pojďme zpátky. Já jsem nikoho konkrétního v hlavě neměl, já jenom, že spoustu lidí má problém jako s tím. Kamaráde, mám strach, že poletí ten polštář za chvilku. Ne, nemůžeš, my tady máme kafe. Ne, tak já tě přeruším, jo. Ať jsi v bezpečí. Jde o to, že vlastně, co se může stát horšího, než že budeš týden na Kostarice, že budeš u moře, že budeš na pláži a nějak to vymyslíš. Co se může stát, jako já vlastně si začínám čím dál tím víc uvědomovat, že svět je Disneyland. Je to tak. A prostě ty si máš jít vyzvedávat atrakce, užívat si tu jízdu a vlastně bejt teď. A děje se ti stres? Let's go. Dějou se ti hezký věci? Let's go. Jako vlastně užívat si, ať se děje cokoliv, protože vlastně já třeba když prožívám teď nějaký utrpení nebo něco těžkého, tak si říkám, aspoň si to budu pamatovat. Tak ono to nesmí přijít do toxického pozitivismu. No jo, jako zase musí tam být jasně. nějaká... Mně jde o to, že když to někdo bude poslouchat, tak aby to nebylo jako všechno musí být růžové. Nemusí. Jo, ty downy tam jsou, ale jde o ten potom celkový přístup, jako teď se mi něco stalo, bolí to, je to nehezké a za své činy nesu odpovědnost. Jo, to znamená přesně, jako žiju tady teď, neznamená být stopášný floutek, který prostě přefikne všechno, co se pohne, ale jde o to, jako chci, nechci, je tam nějaká ta hra. Mluví o sobě. Ano. Je tam nějaká ta hra, kterou se můžu bavit, ale myslím na tu budoucnost, ale teď si to chci užívat. Není to jenom někdy v budoucnu pořád, ale jako je potřeba na to myslet, že to nemá být jenom jako sobecky v tento moment, ale sobecky vůči sobě chci a můžu. Jo, v okamžiku, kdy je splněné chci a můžu, tak je to super. Když je tam chci a nemůžu, tak je tam jako stres. Když je tam nechci, tak je jedno, jestli můžu nebo nemůžu. Já se začínám celit, protože začínám být docela slušně nandanej. Víš co, to je, když jsme se bavili o tom, jako jestli máš mít stres, nemáš mít stres, jestli zůstaneš o 5 dnů díl na Kostarice. Já se dívám, jak tam nahlíží do té lahve toho Amerikána. Když vlastně nad tím přemýšlíš, všem třem je nám jako přes 30. Ne. A že už jako třeba jenom 40krát zažiješ Vánoce. Jakože ten život je
Kámo, tak tohle byl oslý můstek někam, kam jsem vůbec neočekával. Je, jako Teď se vracíme na ten hřbitov. Ne, že je neskutečně krátký a jestli se jako zacpávat stresem a přemýšlet opravdu nad tím, jako jestli se máš stresovat, jestli tam zůstaneš týden nebo ne, když je to v rámci možností jako pro tebe v pohodě, tak si myslím, že je to nejkrásnější, že si řekneš, no tak jako uletí ti to, zaplatím si tady hotel na další týden nebo půjdu bydlet někam do hostelu, do všeho dalšího a podobně. Jako, jo. Jako nejhorší, co by se mohlo stát, kdyby tam zůstal o týden díl, takže by dneska nenatáčel, protože by se chuligán válel prostě na pláži. A co? Jako? Měl by pitíčko v ruce a My nás jsme by to s měl ním na točili háku. z Kostariky. Víš co, ale třeba, jako víš co, jako zaplatím si hotel na další týden. Ono to zní vlastně jako velmi elitářsky teda, ale já jsem tam za týden a půl za absolutně luxusní ubytování zaplatil 6 000. Pánové, letíme na Kostariku. Už tam máš ten barák? No to bylo to Art Villas od pana Žáka, jo. Prostě to bylo 1600 na noc a to byl barák o 3 ložnicích s bazénem, s výhledem, s wellnessem, se všem, jo. To je... Přátelé, opušťme republiku, pojďme na Kostariku. No, jako jsou tam velké šance, ne? To se jí líbilo. To je zrovna, když se bavíme o tom ubytování, tak ten tvůj momentální styl života, protože na tvém Instagramu každý den v podstatě, když tam dáš pozoru to, jak ty bydlíš a relativně by se dalo říct, že každý den bydlíš na jiném místě. Mm-hmm. Což je pro mě, samozřejmě jsme z malého města, tam by to úplně jako nefungovalo a Jasně. chápu, že máš nějaký budget, rozpočet, do kterého se potřebuješ vejít a v podstatě je otázka, jestli si na tom vlastně jako finančně líp, než s klasickým bydlením. Zároveň ty jsi schopný se přesunout blíž k práci, k potřebám a tedy jak potřebuješ. Což je za mě neskutečně zajímavý životní styl. Jenom jak tě to jako napadlo? OK. Za prvé, je to jako, víš co, když já neumím řídit, jak jsem říkal. A díky tomu ale jsem teď potkal třeba jakoby tu Češku v tom zahraničí, se kterou jsme řešili neskutečné věci, jo, prostě. A mimochodem jsme spolu nic neměli. A, Proč ukazuješ na no, mě? protože si o mě myslíš hrozný věci. Já si o tebe myslím, jenom to nejde. Každopádně. Navíc se mi líbí tvá barva vlasů. A je hezké, že ne, ale ne, právě, že je super, že se nebarvíš. Ale je právě, že super, že si nebarvíš, jako je spousta lidí, kteří prostě ty... Ale já to mám od 18 takhle. A co si má barvit? To, že ty No máš vlastně. kouty nad desnou, to už je... Prostě mě prej se tomu říká Silver Fox. Silver Fox. No, ale to je jedno. Každopádně, že... Ticho zrsku. Že vlastně jako to, že neumím řídit, ale na druhou stranu, jako teď mi třeba někdo říkal, a ty lítáš a to není ekologický. A já říkám, já celý život nemám auto. Ale pořízení auta, opravy auta, parkování, čas strávený parkováním, to, že musíš platit nějaký pojistky, to, že se někde vybouráš, koupíš si další auto, jo, že vlastně to je takových financí. Já vlastně třeba ročně dám nějakých 40 000 korun za Ubery a Bolty. Což není tak velká částka. Což je vlastně, To ale to jsou skoro každodenní jízdy přitom, jo, protože jedna jízda je za 200 korun. Jo, dobře, ta matika, já mám 2 umělecké školy. Ale, Já jsem si říkal, že to nevychází. ale prostě jako, že je to vlastně v pohodě. A to samý, ale vlastně se mi teď děje s tím bydlením. Že vlastně jako já mám budget, protože já jsem v původním bytě, kde jsem bydlel, jsem platil 30 000 korun. A říkal jsem si, OK, já už v tom bytě nechci být, protože jsem strávil měsíc v Ázii, strávil jsem měsíc v Africe, do toho nějaký rozchod a tím pádem najednou jsem jako řešil, jestli se budu stěhovat někam jinam. A teď najednou tam vidím po těch 2 měsících v zahraničí, kdy jsem byl furt někde, tak jako najednou vidím ty gauče, vidím ten 75kilový stůl, prostě vidím ty obrazy, že budu zase věšet lustry, já nevím, jak vás, ale mě lustry jako věšet na ty dráty, mě to hrozně rozčuluje. A prostě to, že jako budu zase rovnat hrnky v kredencích, prostě to, že, a teď jako jsem říkal, já už nechci. Kam dáš ty lana, nelepící pásku, že jo, to je všechno prostě. To seš ty. Já, pánové, já jsem z vás 3 ten nejjemnější, nejslušnější, My se oba dva teď díváme dozadu, ano. nejhodnější gentleman, který by se styděl žít byť z půlky váš styl života. Počkej, teď mlč. Je to tak? Kýve, že ne, ale nejde slyšet. Chápu, máš to všechno ve sklepě. V poho. Tak. No, Jesus. OK, tak jo, dál. Že, že vlastně mě začala rozčilovat ta hmota. Ach, bože můj.
že mě vlastně začala rozčilovat ta hmota, veškerý nábytek a tak jsem to zavřel do skladového kontejneru uprostřed města a vlastně držím ten budget, kolik jsem platil ten nájem v tom bytě, ale na hotelích. A teď jsem zjistil, OK, ale jeden hotel stojí 2, jeden hotel stojí 3 a vycházelo by mi to litr na den. Takže jsem si říkal, OK, tak já půjdu na hostely. Bude sranda. No. A teď prostě kapslový hostel, že jo, kde se platí prostě 400 korun. Pak jsem zjistil, že je v Praze 250 korun pro dělníky. Jako úplně, já jsem si říkal, pojďme se dostat finančně na to nejhorší, co v Praze je. Ať jako vím, co teda jako to dno je. A víte co, ono to dno není tak špatný. Já jsem spal tady v tom sdíleném pokoji v Praze za nějakou 500. A za mě to, spalo tam dalších 12 lidí. Úplně pohoda. Čistá postel, jako fakt krásné prostředí, to, že ti tam někdo chrápe, lupne si špunty do uší. Tak. A je to super, fakt se vyspíš, když to je na ty 4 hodiny, které reálně potřebuješ. Tak je to daleko lepší, než dávat, já nevím, 3,5–4 tisíce za hotel. No. Takhle se zasuneš do kapsle, nebo jdeš na palandovou postel, někdo spí nad tebou, za mě je to úplně jako super. A já ze svý vlastně jako přirozenosti, protože jsem vypravěč, protože prostě jsem filmář, tak jsem to začal natáčet. Někdo říká, že to je sebepropagace, já to ale mám jako sebevyjádření. Za mě je to úplně super. A vlastně pro mě je to sebevyjádření, nehledě na to, že já se jako nesnažím jako brznit na těch videích, aby to bylo jako dobrý den, jo? Aby to prostě nebylo jako to, protože já jsem prostě za sebe a čau. A pokud se to někomu nelíbí, ať nedává follow, pokud se to někomu líbí, hurá. A vlastně ten způsob života mi přijde jako hrozně nabídějící. Já si připadám ve vlastním městě jako neustále na dovolený. Což je super. A tím pádem i ta práce je vlastně pro mě mnohem lepší. Dneska jsem byl třeba na Orea hotelu na Andělu a jsem měl prostě takovou tu opulentní snídaní, víš. Jako nahoře, jak je ta lanovka? Tam je lanovka? No na Andělu je lanovka, jakože tam máš k tomu, té restauraci, tam máš lanovku, pokud se nepletu. No, a dneska zase bydlím 2 dny na Václaváku. Což je jako super, že opravdu máš každý, nebo potažmo ne každý den úplně, ale když to vyjde jako změnu a opravdu my to zažíváme v rámci nadačního fondu, teda když jezdíme těch 7 dnů, že každý den, potažmo každou noc spíš jako na jiném hotelu a podobně. A za mě to, že vlastně nosíš skoro celý svůj život v jedné tašce, žiješ vlastně z té jedné tašky, samozřejmě máš někde koji. Jsi viděl, že mám tašku s sebou. Ano, to, že máš někde koji, máš tam svoje osobní věci, super, ale vlastně všechno, co potřebuješ nutně k tomu životu a člověk si v tu chvilku uvědomí, že toho vlastně nepotřebuješ tolik. Ti opravdu stačí jako 3, 4 kalhoty, základní vybavení a kartáček na zuby. Jedny trenky na 4 dny, že jo, točíš, to vrátíš, točíš. Já jsem chtěl něco jiného. V okamžiku, kdy vlastně začal žít tady tenhle styl života, jsou různé nabídky přátel, kteří říkají, hele, můžeš přespat u mě, jo? Občas využiješ, občas nevyužiješ. Spal jsem u tebe. Ano, ale mě teď šlo spíš o to, jestli dostáváš i nabídky jako přímo nevhodného charakteru ve stylu, pojď spát ke mně jako tady broučku a hřebečku a takové. Že toho vlastně vzhledem k tomu množství lidí, kteří tě začínají najednou sledovat a těch žen, které ti různě reagují, tak jako to musí být taky docela jako nepříjemné. Přicházíme teď jako, a teď to neříkám kvůli jako svým vlastním egu, je to jenom objektivní čísla, teď je těch nabídek obecných třeba 20 týdně. Jako přespí u mě. Myslím si, že tak třeba 8 je pozvánek na kávu, další je otevřený rande a třeba 5 z nich je jako, že mi posílají nahý fotky. Nejenom ženy. No. Je to zvláštní životní situace a já zatím přemýšlím, jak to jako zdvořile odmítat. Vlastně. Je to strašně, a hlavně, já jako jsem se nikdy nepovažoval za něco kýženého. Jsem čekal to slovíčko, co já jsem co taky vypadne. jako neslyšel, co vypadne. Takže tohle je taková jako zvláštní situace. No. Moc nevím, co s tím. Já si to nevím představit, mně se to v životě nestane, jo, takže já nemám sociální sítě. Ale já jsem si to taky myslel, Denisi. Ale ty máš sociální sítě, kam nahráváš svým ale to je hlubokým... No však to by se to stávalo předtím, nebo co? Ne, nestávalo. No tak vidíš, tak to je přesně kvůli tomu. Ale proto jsem to nečekal. Protože jsi objekt zájmu, to mně se nestane, já nechci být objekt zájmu, já nemám Instagram. Teda možná mám, ale...
Nechce být objekt zájmu. Ale jako v rámci jako širší veřejnosti. On je hlavně zadaný. Samozřejmě, ale já jsem to myslel jako vůči širší veřejnosti, že tady na mě nemůžu jako ostatní. Já si myslím, že je na čase. Na 5. sklenku? Ty jsi má láska, ty jsi můj sen. No to je ta čtvrtá. Dobrý, ale 5. ještě. To byla čtvrtá. 5. to je jako brutální. Tohle je poprvé mimochodem, co reálně jdeme do 5. sklenky. Ale tak jako já jsem ti říkal, že do toho půjdeme. Ale já jsem za to moc rád. Ne, mně šlo fakt jako tady tohle, že jako hodně lidí vnímá jenom ty pozitivní reakce a toho, jako, že jak je to super a jaké jsou možnosti a nemusí si uvědomovat, že v okamžiku, kdy jdeš s tou kůží na trh, tak to má brutální množství nějakých těch negativních věcí, na které si člověk musí zvykat, že jo. To je bývalá partnerka, teď jestli můžu takhle jakože na to navázat, taky jako byla všeobecně známá, už to byla ta celebrita, jako v rámci tady tohoto. A předpokládám, že to taky jako muselo být náročné, jak pro ní samotnou, tak vlastně v rámci toho partnerského vztahu, kdy prostě bude chodit jako nesmysl hnusných zpráv, jakéhokoliv charakteru, včetně jako obrázků, videí možná nevím, tak jakože ti lidi si to vůbec jako dovolí. Z pozice mě etiketáře, který jako prostě má rád nějaké ty hranice, jak jsme se bavili, nic nebude, tak prostě, hele, holka, máš smůlu. Tam je záchod, jestli si chceš něco žít, běž sama. Ale... Jako navázat jako z hlediska etiketáře touhletou větou. Na záchod, běž si tam sama, udělej si, co chceš. Ale mě právě jde o to, že jako to není jenom to pozlátko, které jde vidět na tom Instagramu a ty tam nedáváš jenom to pozlátko. Já jsem viděl, že dal z video z Brna, kde jsi řekl, mám rád Brno, chápu. Ale... To byl hrozný rage bait, no. No, a teďko mě jde o to, že i pro tebe vlastně to musí být teďkom náročné, jak se k tomu... A bude to horší. Nahráváš víc věcí, budeš mít víc followerů, jak vlastně těm lidem, kteří chtějí být úspěšní, teďkom jsou na 0, jo, jako chtějí být úspěšní, jak bys jim třeba doporučil, jak na to reagovat? Já nechci o Gen Z a o Alfě mluvit jako o sněhových vločkách, ne všichni to tak mají. Dál. Ale jde o to, jako, že oni, když se do toho dostanou, tak je to může brutálně rychle semlet. A ty už jako si... ta pozornost? Ano. Jak ta pozornost, tak potom všechny ty nabídky. Jo? Ty už si přece jenom jako zkušený, hezký chlap, který prostě si je zvyklý na tu pozornost. Ale tady tyhle v principu děti ne. A najednou prostě jim někdo může nabulíkovat úplně cokoliv, že řekne, hele, ty už tady máš nějaké prostě lajčíky, já ti zaplatím, budeš úspěšná, všechno možné. Co bys vlastně doporučil tady těmhle, kterým se může stát to neštěstí, že se stanou slavnýma moc rychle a nejsou na to připraveni? Zaprvé já si myslím, že mladší generace Gen Z je v tomhle mnohem vzdělanější než my. Protože vlastně v tom vyrostli a jsou digitálně vzdělaný a umějí s tím jako vlastně zacházet a že vlastně žijou, my žijeme furt v tom, že je to jako social media, ale oni už vědí, že to je attention industry, že to je vlastně pozornostní trh a že to je, a už vědí, co je rage bait, už vědí, co je thirst bait, prostě jako a takovýhle věci, což já jsem slyšel vlastně jako poprvé v životě, poslední 2 měsíce a oni to ale vědí, oni všechny, jako vlastně pokud by se v tom ztráceli, tak mít někoho, kdo se stará o ostatní content creatory a tím pádem vlastně mít nějaký mentorství, nějaký agentství, ale jinak, co se týče vlastně jakoby těch nástrah, tak si myslím, že já jsem třeba v mnohem větším nebezpečí než je Gen Z, protože já vím kulový vlastně. Jo. Sice mám jako marketingový vzdělání, vyznám se v číslech, vyznám se v tvorbě a vyznám se jako ve filmovém průmyslu, kreativním průmyslu, ale co se týče content tvůrství, tak je to vlastně úplně jalový. Já třeba teď koukám na, jmenujou se Tak Moment, je to nový kanál České televize, prostě, kde jako Gen Z začali dělat zpravodajství a reportáže. To je top. To prostě jako ta práce s kamerou, práce s grafikou, práce s viralitou je úplně jinde a já jsem oproti ním jako starý kluk, který tam jako dělá captions. A tak jako seš fosil, jo. Ale mě spíš o to, jestli jako pro tady tyhle lidi. Já tě miluju, ty vole. Já taky. Jakože já tě miluju, ne, že se miluju, že jako, já to mám lentilky, abych se miloval. Je fakt, že když se podíváš, já jsem třeba před... On je rok mladší. Jak je to dlouho? Když jsem objevil jako sílu TikToku. Ne, tak tam já pořád nejsem kámo. No, já jsem nechtěl. No, víš co, já jsem čínská rakovina, s tím na mě nechodí. Ale když jsme tam dali nějaké naše videa, tak se podíváš na čísla, kterých to dosahuje.
vidíš ty přehledy samozřejmě tak, jak všude na sociálních sítích a zjistíš, že... Je to jeden velký fake. Dobře. Nenechám. To je jako brutálně špatně. Celý TikTok, tak jak je postavený od začátku, jak je nastavený ten algoritmus a všechno možné, je jenom za účelem, aby se z nás stali ještě větší debilové, než jsme. Používáš je to cílené. Ne, nemám ho, nikdy jsem ho neměl, nikdy ho mít nebudu. nebudu. To změnilo na tu diskuzi nad těma 4 sklenkama kocí, jako. Ne, my jsme tam dávali nějaké naše věci. věci. Já potřeboval ostentativně vyjádřit. I co jsme točili, v Chorvatsku a podobně a přesně vidíš ty reakce těch lidí, jak jsou ty sociální sítě v dnešní době rozdělené, to, že v podstatě Facebook je u lidí snad 40 nahoru, Instagram je možná o 10 let níž a potom vidíš tady ty ostatní sociální sítě, které jsou těch, 18 až třeba 25 a vidíš i ty reakce těch lidí, jak s těma sociálníma sítěma fungují a podobně. Vidíš tam ty data, přehledy a čísla, kdo na to reaguje a je to docela mazec, když vidíš, že jsou videa, rádoby na našem kanále, které jsou a reaguje na to třeba paní, které je 55+. Ale to je super. No, mě když paní 55 plus reaguje na lehtěvou GPS-ku. No. No, co jsi to chtěl o šahání na muže? Jo, ale... Ano. Počkej, já se Pojďme utřu. dál, takže ty se utři. Ano, jedno z témat... Počkej, tak to začneme na další sklence. No, to začneme na... být zajímavý, že? Takže kocí, 5. sklenka. 5. sklenka, tak... Tak... Na nás. Kámo. OK. To je prej teďkom nový buzzword, že tak jak bylo 6-7, No. tak teďkom je bráško. Bráško? Ano. Protože jakože v angličtině bro, tak jakože že se začalo používat bráško. Tak tady máš oslý můstek. Tady mám oslý můstek a je to přesně jak tady udělal Matýsek. Je to vědomý dotek muži. Ty jsi jeden z těch Co kontaktních. bys nám k tomu řekl? Co bych vám k tomu řekl? No. Ochutnali jste to už? Jo, je to Jo. ostrý jak prase. Je to tak podle mě 16gramové espresso a k tomu trochu vody. Ale šlo mi o to, že když jsme se potkali, začali jsme chodívat na kafe, že, protože jsme si sedli, tak jedna z prvních věcí, kterou jsi udělal, tak bylo, že ses mě zeptal, jestli jsem naladěný na to se dotýkat, jestli mi to nevadí. A to byla vlastně otázka, kdy já jsem si říkal, hele, já se objímám rád, já jako si o to neumím říct, já si neumím říct o obejmi mě, jo, jako chybí mi ten dotek. A je naprosto přece běžné a mělo by být normální, že dva muži se prostě obejmou, protože se mají rádi. Tečka. Žádný jiný význam, tak jak vlastně v rámci toho gentlemanství, že jo. Vůči těm ženám a takové, prostě ten dotek je jenom chci tě obejmout, mám tě rád. A je to jedna z věcí, která nevím, jestli teďkom je běžná, protože já když jsem byl mladší, tak to bylo, když se dva kluci jenom dotkli, tak to bylo, hele, nejsem teplej, jako no homo, bro. Ale doufám, jako, že by se to mohlo posunovat někam jinam. Ty si mezi těma mladšíma, že jo, teďkom jako Instagramer, influencer, víš, co všecko možné. Já fosil teďkom v Hodoníně toho času, tak to je úplně o něčem jiném. Jak tady tohle téma vnímáš ty? Ty jsi vlastně byl naprosto otevřený a mně se to líbilo. Já jsem si říkal, tyjo, proč vlastně nejsem stejný? Proč si o to neřeknu? Chceš ho obejmout? Ne, počkej, ale bez srandy, dobře, tak já vlastně mám teď historku, dával jsem to i na Instagram, pokud jste to viděli, tak se omlouvám, ale byl jsem v Malaze a před tou Kostarikou a u kamarádů, prostě, který mě tam ubytovali a přišel prostě týpek, který byl, no, prostě trošku gangster. A měl, ta sklenka ti dává, veď. No, a ten gangster prostě jako, jakýkoliv téma jsme načali, on jako, že má doma hodně zbraní a jako taková jako pochybná existence, a jakýkoliv téma jsme načali, byl to taková ta typická alfa, všechno agresivní, vypadalo, že jako bude nastartovaný, že by ti jako mohli jednou vypálit jako v momentě. A já jsem ho 20 minut pozoroval. Nepili jsme, jako tady. A po 20 minutách prostě jako se ho ptám, hele, máš doma někoho, u koho můžeš být zranitelný, kdo tě obejme, komu můžeš dát hlavu do klína, kdo tě pohladí, u koho můžeš na chvilku schodit ty rukavice a u koho si můžeš na chvilku dovolit nebojovat? A
on těma ostrýma očima se na mě kouká a říká, nemám. Což je mazec. A já říkám, OK, chceš obejmout? A on říká, děláš si prdel. A teď, a já říkám, nedělám. Já jsem úplně cizí člověk, ale prostě pokud potřebuješ, tak na chvilku tady prostě jsem. A on vstal a říká, tak pojď. A normálně, jako nejdřív jsme tam stáli, on mě strašně chytil, snažil se to obětí mít jako pod kontrolou, že jako on ho má. A já říkám, uvolni se, to obětí není pro mě, to je pro tebe, ty nemusíš být ten, který mi ho dává. A pak jako udělal, on se uvolnil a po chvilce udělal takový to. Stačí, víš? A já říkám, nestačí, neukončuj to, protože zase chceš mít tu kontrolu, že to chceš ukončit. Já jsem tady pro tebe, uvolni se, chvilku seš v bezpečí. Stáli jsme tam 3 minuty. On mě objímal, na konci si sedal se slzama ve očích a ty kamarádi, kteří tam s ním žijou takhle 3 roky, tak říkali, kámo, tohle jsme neviděli. Protože vlastně on jenom potřeboval být na chvilku zranitelný. A to je vlastně jako celá ta pointa toho. Já teď mám hromadu jako srbských kamarádů, jsem v takové jako skupince a ty Srbové jsou jako takový všichni jako maskulinní. Jo. A teď jsem byl v Bělehradě, jo, a najednou prostě jako já jsem pracoval na notebooku a najednou ke mně přišel ten 2metrový Srb, fousatý jako blázen. Brate. A začal mi masírovat záda, aby se mi pracovalo líp. A jenom, co se to děje? A pak prostě jako přišel další ten Srb. Všichni jako vyloženě hetero. A můžu. Jasně. Počkej, pojď na kameru. A takhle mě poškrapkal jako ze zadu na hlavě. A jenom poškrapkal mě na hlavě. A jako úplně, oni jsou strašně kontaktní. Což je ale v pořádku. Jo, ale je to v pořádku, protože vlastně jako, že jako si ty chlapy mezi sebou můžou dovolit být zranitelný. A že se můžou otevřít a hlavně jako a že to není závod o to, kdo je jako mužnější, ale o to, kámo, seš můj bráška, a tady jsme zpátky, a můžeme si dovolit být mezi sebou zranitelný a ty mi kurně můžeš položit hlavu do náruče a prostě říct mi, že seš nešťastný. Což ale spousta chlapů v dnešní době jako nevnímá. A pak prostě jako si o tom popovídat, přesně, a jít domů za tu slečnou a říct jí, makám na tom. A i ona se pak cítí v bezpečí. Protože ty prostě jako si objal svýho bráchu a to stačí. Což my tak... my tak ještě nemáme teda. My jsme se o tom bavili venku. My do toho dorostam. O to nejde, ale Tomáš Vyšohlík, který se mnou pracoval vlastně v Rakousku v rádiu, tak tady k té myšlence jako mi fakt hodně pomohl, že je normální to, že i když nejsi jako stejně orientovaný, tak ten kontakt s tím chlapem, to, že se obejmeš, podáš si ruku, fakt se stiskneš, je naprosto v pořádku. No. Ale spousta chlapů to tak jako nevnímá. A já se musím přiznat, že mý nejbližší kamarádi, když se vidíme u nás v baru nebo někde a fakt se obejmeme v tu chvilku, tak je to naprosto jako normální a přirozené, než dělat jako, že tyho nešahy na mě. Opravdu ten vztah toho člověka k člověku je jedno, jestli se obejmeš v tu chvilku jako s ženou nebo s chlapem. Myslím si, že je to naprosto v pořádku. Co tam pozoruješ? Výstřih. Kámo, ty vole, zabít takhle tu diskuzi. Chceš ukázat můj výstřih? Sundej si tričko, já jsem třeba, vlastně, když jsem byl jako na té Kostarice, tak tam proti mně šel farmář, který mě jako vítal na jejich farmě a jeho první věta byla are you a hugging person or a shaking person? A jako ještě jsme se ani nepozdravili. Což je prostě. A já jenom hugging, a on, come on. Jo, a najednou, a takhle mě objel prostě vysoký Švéd. A já jenom, super, že jo, prostě jako. A pak jsme si prostě dali kakaový víno, kluci. Kakaový víno, neuvěřitelná věc. A něco jako portský s takovým nádechem čokolády. Ale prostě jako... To přijde. Každopádně, jako, já si myslím, že ten kontakt mezi chlapama na i jako heterosexuální úrovni je prostě něco, co nevím, kdo z nás vymlátil.
Já si myslím, komunisti, že nebo já nevím. Spoustu lidí tím jako, ne že pobouříme, ale spousta lidí se na to pořád dívá tím špatným směrem. Já si myslím, že to bylo ještě dřív. I don't give a shit. Ale myslím si, že to je jako naprosto v pořádku, protože my když třeba jezdíme do Chorvatska na loď, nebo přesně tady tím směrem, tak je naprosto normální, že se jako s tím člověkem podáš si ruku, obejmeš se, že to je fakt jako v pořádku. Když to tady u nás v Čechách, i když jdeš do Francie a podobně, tady si podáš ruku a že bys obejmul chlapa, spousta lidí se dívá jako sorry. A není to jenom chlap vůči chlapovi, je to i chlap ženská, jako obejmeš ve vší slušnosti. Myslím si, že to je jako v pořádku. Samozřejmě seš tady furt koncentní. Jsou lidi, kteří jako nechtějí objímat, protože jakýkoliv dotek je pro ně jako narušení komfortní zóny. Pokud někdo udělá, no go. Přesně tak. V pořádku. Ale ano, jinak souhlas. Ještě mimochodem zpátky k menstruaci. Kuci, co víte o menstruaci? To je oslý můstek jak píča, ty vole. My se bavíme o objímání chlebů. Zpátky k menstruaci. Ale protože mě by zajímalo vlastně, co víte o menstruaci, vlastně kromě toho, že probíhá někdy. No, Mates? Jako, jak co vím o menstruaci? Tak kromě jako periody se během měsíce děje co? No, ono je to v principu rozdělené na 4 období. Jaro, léto, podzim, zima. Jakože dá se to i tady tímto způsobem, kdy máš vlastně nějakou tu chuť, potom je tam vlastně nějaký ten jako pík, jo, potom to jde dolů, potom je vlastně ta zima, což by měla být ta menstruace. Jo, jakože je tam zároveň vlastně v tady tomhle. A v jednom tom období chce být ta samostatná, dominantní, tak jo, tak ty víš, tak pojď. Já se nechám asi poučit. Ne, takže víš hovno. Asi jo. Jsi vědomý milenec? Ještě jednou. No, to je ta otázka, jestli víš vlastně, jakým způsobem ta žena funguje, v jaké je fázi, a jestli dokážeš navnímat, anebo máš to štěstí, že máš prostě jenom... To byl asi nejdůležitější zásah do stolu. Dokázal jsi někdy ženu dostat k orgazmu, aniž bys na ní šáhnul? Kámo. Ty jsi zlej? Ano. Ty? Nejsem si jist, upřímně. Takže nevíš, jako jestli jsi na ní jenom mluvila, nesáhl na ní? Já si myslím, že mluvením, posazením hlasu a podobně toho jsem přesně ulovil, nebo neulovil. Lovím na tady ty věci, protože moje postava je v rozmezí tuleně, lachtana, tučňáka. I srstí. Tak to už je na mě hodně pátá sklenka. Ale je to přesně o tom, že, co jsme se bavili už dlouho zpátky, nemusí být vždycky jenom kontakt, ale je hromada jiných věcí, jiných věmů, které si schopný tu ženu nějakým způsobem ne, že uchvátit, ale nějak s ní hýbat. A jde to i hlasem tím, jak si ho položíš, jak na ní reaguješ. A takové jedno večerní video, které je s nízko posazeným hlasem, udělá svoje. No. Já souhlasím. Ty už to nenatáčí. Já jsem měl jednu milenku. Kriste, pane, dobře. A tam to bylo o tom, že my jsme si telefonovali. Já jsem tam ani nebyl. A já jsem mi provedl vlastně celou tou situací. A protože ten operátor to po hodině a 5 minutách vypne. Jo? A mně se to vyplo. Teď já jí volám nazpátek, ona to nebrala ještě další půl hodiny a potom mi zavolala, že prostě ani nevěděla, že jsme přestali, protože pořád vlastně byla v tom příběhu, který já jsem tu hodinu vyprávěl. Což je na tom jako to zajímavé, že jak je rozdíl mezi tím jako ženskou stimulací a tou mužskou, kdy vlastně chlapi jsou většinou prostě ti jako vizuální typy a kinetičtí, že jo, a dotyky a já už tě jenom pozoruju, kámo. Tak. já už jsem jenom ve fázi pozorování, jako v tuhle chvíli. Že ne, na tom je právě krásné to, že tu ženu můžeš stimulovat mnoha různými způsoby a ten jako vaginální koitus už je jenom jako ty už teď jenom procházíš mediálníma kruhama pekla, kámo, jako. Vlastně už jenom jako ten konec toho, co všechno můžeš jako zažívat. Že to je neuvěřitelná škoda, kolik mužů se soustředí jenom na to tady prostě lechtat klitoris a potom to skončí. Teď mě jenom vysvětlete, jak jsme se zase dostali tady k tomuto tématu. Já ti řeknu jak. Lechtat klitoris je super. Jo. Teď už to je přes čáru, ne? Ale myslím si, že no to...
Kuci, já mám pocit, že bychom měli dopít, já nevím, jak vy. Ne, ještě musíš přečíst tu jednu tu V tomhle stavu? Ano, 16:48. Rychle to přečti. Okay. Tak já nevím, jestli tohle zvládnu. Počkej, tak já to ještě vyžáhnu. Tak jo, tak já to tak vyžehnu, ať máme teda hotovo. Čau. Mám tě Já rád. bych si Já tebe taky. čoukal s váma, ale já jsem asi před váma. Já bych vás objal, ale je to mimo záběr. No nic. Postavíme se potom za matrickou. Já už stojím. Kucí. Ach jo. Hele, mimochodem, já jsem to nečetl, takže já vůbec nevím, co čtu, jo. Podáš mi prosím ten náhrdelník? Pamatuju si tu večerní debatu. Ano. Zrovna jsem doléval sklenku proseka a říkala, že je jasné, který si nakonec vezme. Logicky přece, začala větu. Ale má pozornost rychle padla na velmi volný, hedvábný župánek, kopírující její původní tělo. Poodhalená kůže dovolila fantazii utéct z reality a doslova vypnout všechny ostatní zbytečné funkce. Hned jak jsem si uvědomil, že je delší dobu ticho, pohotově jsem zareagoval. Samozřejmě. A teď to mám zpátky jako bumerang. Je to 50/50. Ten perlový, že? Špitnu sebevědomě. Ne, ten zlatý, směje se. Ty si večer zase nedával moc pozor. A je jí jasné, kde byla moje mysl ukotvena. Téměř podezřívám, že mi to dělá naschvál. Po 5 sklenkách docela slušný, že? Hrdě jsem zvedl bradu, přikrčil obočí, usmál se a s jasným polohlasným sklopil hlavu a šel za ní. Prosím tě, večer nezapomeň na... Chce mi něco říct. Ale v moment, kdy jsem vstoupil do koupelny, mi začalo být úplně jedno, jak ta věta pokračuje. Opravdu si dává náhrdelník jako úplně první část oděvu? Bože. Je dokonalá. Samozřejmě šelmičko. Cokoliv. Tu šelmičku jsme tam dali na závěr schválně. Ano. Že se nestydíš. Já si myslím, že to byl silný se to pomalu ke konci. Protože 5 sklenek jsme pokořili. Kuci, jestli to budete mít takhle jako každý podcast, tak si myslím, že budete brzy někde na AAčkách. Na čem? Anonymní alkoholici. Aha, jo, dobrý. Jako ne 3 auta, ale... Já jsem si říkal jako Ačka. Ty už tam nic nelej. Tohle byl Jirka Sádek, náš velmi dobrý kamarád, přítel, člověk, kterého nedefinuje jeho povolání, ale to, jaký je prostě skvělý. Máme ho rádi. A doufám, že ho začnete sledovat, vy, kteří ho ještě nesledujete. A myslím si, že víc takových hostů bych si tady přál. Já si myslím, že 5. sklenka si to určitě zaslouží. Těch 5 sklenek dneska bylo náročných, ale jsou to 2 hodiny času zhruba, které jsme tady strávili. Spousta rozebraných témat. Myslím si, že jak Facebook, tak Instagram, tak další sociální sítě toho budou plné a budeme jenom rádi, když... Já vám to moc přeju. S tebou natočíme třeba zase něco dalšího. Nutně to nemusí být vagíny. Come on. Chtěl si říct Wagyu. Wagyu, jo, to si myslím, že teď přijde za chvilku. Každopádně děkujeme za tvůj čas, za to, že jsme tady mohli strávit ty 2 hodiny, natočit něco velmi zajímavého, myslím si, že i inspirativního pro mnoho mužů, co se týče kontaktu. A já si myslím, že taky co se týče nároků u mnoha žen. Že by si měli trošku zvednout laťku. Já se tě rovnou zeptám nějaké poselství pro muže, pro ženy, jako co bys tak řekl těm lidem, kdybys mohl jako, aby si jim zlepšil ten život v tom tvém duchu ve stylu mám rád život. Neposlouchejte svoje první myšlenky, protože mozek vám lže. Poslouchejte ty druhý a třetí, protože tam může být skrytá pravda a potěšení. To je na 5. sklenku naprosto hluboká myšlenka a děkuji za ní. Tak máš problém to brát vážně, protože máš v sobě prostě tolik Amerikán. To je úplně, já to miluju, kámo. Bráško. Pánové, děkuju moc. Já si myslím, že to bylo asi nejvýživnější a
poprvé opravdu 5 sklenek, tak jak se patří, a s čím byl ten podcast a vůbec jako dělaný s tím, že nemáme žádnou vizi do budoucna, ale spíš je to o tom, že si rádi hrajeme, zkoušíme nové věci a tobě díky moc za to, že jsi přiletěl s těma 2 jetlagama a vůbec s náma ten čas tady strávil. Já děkuju za pozvání. Pánové, děkuju. Taky díky.